chtěl věnovat tématu ruské mobilizace během této války. Já téměř od samého začátku zastávám názor, že Rusko prohraje, protože jsem leta sledoval jeho strategii, jeho doktrínu a je evidentní, že se to Rusku nedaří a rozpadá a ani jeden moment za těch 12 měsíců se nestalo nic, co by mě v tomto přesvědčení nějak mělo zvyklat. Rusko prohraje, nicméně existuje celá řada faktorů, které ovlivňují délku té války. Jsou experti, kteří vám řeknou, že neexistuje nahodilejší věc než válka. Každý den se odehraje řada událostí, jak na frontě, tak na té diplomaticko-politické frontě, tak samozřejmě to ovlivňuje ekonomická situace těch zemí. Jednou z těch věcí, která tu válku prodloužila, je to, že Rusko v září, kdy Ukrajina byla po té úspěšné charkovské operaci a následovaly drobnější úspěchy v podobě Limanu a Iziumu, tak Rusko sáhlo k mobilizaci. Byť tedy částečné mobilizaci, ale přeci jenom ta mobilizace zhruba 300 tisíc vojáků spolu s přechodem do těch defenzivních pozic přes zimu prodlužuje tu válku. Jak to tedy vypadá s tou mobilizací? Jaká je podstata toho? O té mobilizaci se začalo mluvit někdy v průběhu května a zejména kolem výročí konce druhé světové války 9. května. Já jsem tehdy v televizi Nova a potom v rozhovoru pro DVTV uvedl takové tři důvody, pro které si myslím, že Vladimír Putin nebude moci sáhnout k mobilizaci. A skutečně, on neprovedl celkovou mobilizaci a provedl částečnou a o několik měsíců později, než byl ten konec jara. A což znamená, že je, si myslím, pozdě, Rusko to nezachrání, ale prodlužuje to tu celou záležitost. Jak tedy vypadají ty tři důvody, které jsem tehdy jmenoval z dnešního pohledu? Tehdy jsem říkal, že Vladimír Putin nemůže sahnout mobilizaci z toho technického důvodu, to znamená, že Rusko nemá vypracovaný mobilizační systém, nemá žádné zárodečné prázdné jednotky, do kterých by nasunulo okamžitě ty mobilizované vojáky, nějaké takové zárodečné jednotky s nějakou mírou velení, kam prostě můžete ty vojáky dát a posunout je na, vyslat je na frontu. Příkladem fungujícího mobilizačního systému je například finský, ale Rusko tohle to nemá a to si myslím, že se plně potvrdilo i v té mobilizaci, která je do velké míry chaotická a znamená, že jsou vlastně vrháni vojáci jenom s minimálním výcvikem na frontu za prvé a za druhé, že vlastně Rusko nemá ani čas k tomu nějakému secvičení těch jednotek, které by se stávaly z těch původních, tedy profesionálních nebo poloprofesionálních jednotek, které byly opotřebovány a doplnit je těmi nově mobilizovanými vojáky. To znamená, tento předpoklad nedostatku toho mobilizačního systému se naplnil. Druhý, o kterém já jsem mluvil, že si myslím, že neumožní Putinovi sáhnout k mobilizaci, je ekonomická rovina, protože když mobilizujete vojáky, tak stahujete pracovní sílu. Ukázalo se, že ruská ekonomika si radí lépe, než se čekalo, jak s těmi sankcemi, tak s celou tou situací ruská ekonomika ještě v průběhu toho roku 2022 vydělala 300 miliard dolarů na prodeji ropy a plynu a nehroutí se, tak jak bylo předpokládáno. A byť tedy nedošlo k celkové mobilizaci, tak se ukázalo, že 140 milionový stát si může dovolit mobilizovat 300 tisíc vojáků. Ale ten třetí předpoklad, o kterém jsem mluvil, to byl ten politický. A ten je podle mého názoru nejzajímavější. Já jsem tehdy konstatoval, že nemůže sahnout Vladimír Putin k mobilizaci z politických důvodů, protože by se ta mobilizace týkala všech
Rusů. Jak tedy těch rodin, odkud pocházejí mobilizovaní, tak ale i zbytku společnosti, který cítil nějakou sounáležitost s těmi mobilizovanými a jejich rodinami. A to je něco, co se nenaplnilo a něco, co vlastně obnažilo stav té ruské společnosti. Co se stalo? Stalo se to, že až 1 milion mužů, těch, kteří si to mohli dovolit finančně, tak utekl z Ruska. A stalo se to, že ti dobře etablovaní lidé střední třída z Moskvy a z Petrohradu si zajistí to, že mobilizovaná není. A v zásadě dochází k mobilizaci. Za prvé tedy byly nasazeny jednotky etnických menšin, potom v další fázi vězni. A všeobecně se dá říct, že ten zbytek nebo většina těch mobilizovaných, to, co vidíme z těch videí, je ta nižší třída. Jsou to nezaměstnaní, jsou to lidé ze vzdálenějších regionů, mnohdy také trpící některými negativními jevy, které jsou běžné v ruské společnosti, jako alkoholismus a tak dále. To znamená, je to nižší třída. A ta je vrhána na frontu. A tomu zbytku té společnosti, té ruské, je to jedno. Je to lhostejno. Je lhostejné osud těch, kteří jsou takto obětováni. Dochází ke ztrátám 800 mužů denně. Představte si situaci, kdyby Česká republika byla součástí válečného konfliktu. Nejdřív by bojovali naši profesionální vojáci, profesionální armáda, a pak by vláda byla vystavena nutnosti mobilizovat. Myslím, že by to vyvolalo celospolečenský tlak na to, zda skutečně je nutné mobilizovat, zda se to vyplatí, a kdyby došlo k nějaké mobilizaci, byť částečné, a umírali by lidé po stovkách, tak by to vyvolalo obrovský tlak, protože jedno, jestli jste dobře etablovaný občan nebo střední třída z Prahy, a že ten, kdo umírá, je, dejme tomu, dělník někde z východní části země. Protože je to prostě jeden národ, jedno společenství. Vyvolalo by to bez pochyby tlak na tu vládu a možná po nějakých obětech tak vysokých by to donutilo zastavit ty válečné operace. V Rusku nic takového není. Evidentně nejenom, že jsou mobilizovaní, ale je plýtváno jejich životy v nesmyslných bitvách. A zbytek společnosti je k tomu lhostejný. To znamená, že se obnažilo něco, co existovalo už před válkou, že ruská společnost je atomizovaná. Že určité části společnosti je úplně lhostejný osud jiné části společnosti. Jinými slovy, že vlastně Rusko už je rozpadlé po té společenské části. A to je diametrální rozdíl proti jakékoliv jiné evropské společnosti. To znamená, ten, kdo vyslovuje obavu z rozpadu Ruska po válce, by musel vysvětlit, jak to myslí. Protože po válce nedojde k žádné okupaci části ruského teritoria. Ukrajinci nebudou okupovat část Ruska. Čína nebude okupovat Sibiř a tak dále. Území zůstane zachované, ale ta společnost je rozpadla už teď. A bude rozpadla i po válce. To znamená, že neplatí ta velmi často opakovaná floskule nas mnogo. Protože není žádné nas. Není žádné společenství. Rusko v tomto smyslu rozpadlé už je teď.